Light Runner společnosti Rigips jednou provždy změní techniku řezání sádrokartonových desek. Tato šikovná věcička řeže obě strany sádrokartonu současně, tedy v jednom pracovním kroku. Oblouky, vlnky a různé výřezy s ní uřežete snadno, jednoduše a čistě. Odlamovacím nožem musíme desku nejprve naříznout, zlomit, pak obrátit a odříznout. Přitom hrozí riziko poranění, neboť při řezání směřujeme ostrou čepelí nože k sobě. Zdraví je ohroženo a o bezpečnosti práce ani nemluví. V Light Runner nasuneme na okraj sádrokartonové desky z obou stran a potom jej jednoduše tlačíme před sebou po celé délce desky. Vyměnitelná řezací kolečka Blade Runneru uříznou více než 1100 metrů sádrokartonu. Výměna řezacích koleček je snadná a rychlá. Stačí jen stisknout knoflík na vnější straně, vyjmout staré a zasunout nové. S Blade Runnerem od společnosti Rigips budete sádrokarton řezat bezpečně, rychle a získáte řez čistý jako nikdy předtím.